Jože Klaus za poslední dobu dostává extrémní bídu ze všech stran. Zašlo to donutama, pak závodem, wartamerem, vyhozením moderátorů a až do fáze, ke který se nebudu vůbec vyjadřovat. Člověk by si až řekl, z tohoto kauz by se dala vytvořit celá videohra. A proto jsem tady já. Jak jsem vytvořil hru pro Czechyho s O2? Jakože dva, chápete? Jelikož má Czech Cloud krásný studio za 400 000 korun, myslím, že by byla škoda ho nepostavit i ve virtuálním světě. Tudíž jsem se šel vzdělávat v zedničení, abych mohl postavit stěny a poté ještě v nábytkovém návrhářství a skončil jsem u stahování free modelů, který jsou nejvíce podobný Czech Cloudovým věcem. Takže nějaký nařáchlý stolek, klávesnice, která není sice bezdrátová, ale je spíš jakože bez drátu. Nejlepší kamera na trhu s neidentifikovatelnou značkou, 3 monitory, nějaký pořádný nasvícení, akustický pěny, závěsy, ale hlavně tuto streamerama oblíbenou vitrínku, kde jsou všemožný krabice, Czech Cloudovy hrnky a hrad. Avšak to nejdůležitější je tohle ta Mad Monk židle. Ale jak Czech Cloud říká, on to fakt vypadá takhle, bože, to je děs, normálně tohleto. Takže aby ta hra nebyla úplně děs, tak dáme trošku upgradeíček naší grafiky. O, ty brďo, ty, a tady je jakože extrémně znát tohle. Very nice. Oh my god, všimněte si tohohle detailu. Já jsem si s tím doslova tak moc vyhrál, že jsem udělal screenshot checkloadový klimatizace a prostě to tam hodil jako PNG obrázek. Myslím, že detailnější jsem bejt už nemohl. Co si o týhletý klimatizaci myslíš, Fall Guysi? Děkujeme za názor. Ale tehdy... Sorry, však Czech Cloudový studio vypadá úplně jinak. Nemáš prostor za stolem, dveřima jde a kde máš vypínače na světla, limo? Počkej chvilku, Unity má své výhody. Teď to chce do hry přijat Czech Clouda. Jo, tohle je Czech Cloud. Něco tu chybí. Je to postup do další úrovně. Nebojte, tohle ten kód to zařídí. Kde to jsme? Je to svět donutů. Ano, psal se rok 2023. A Czech Cloud zahájil válku proti donutům. To tam snad nebudu, to je fakt divný. Až teď přichází den, kdy donuty nabrali lidskou formu a můžou se pomstít. No, i když asi tomuhle někdo říká lidská forma, tak nevím. Pane donuté, co si o tom myslíte? Petr nám vyhlásil válku. Jo, a nemyslím jako, že pan Petr prezident, ale Petr jako Czech Cloud, chápete? Donuti jsou vycvičeni speciální jednotkou SD. Super Donuts. Vzal si je na starost Ferdinand z e-sport týmu Ferda.eu, který má za sebou velkou kariéru plnou medailí. Donuti díky němu mají jediný cíl. Celý jejich život je jako kdyby to byl kód. A jejich smysl bytí je zničit objekt s tagem player. A shodou náhod jste ten objekt přímo vy. To znamená, že po vás každý donut instantně běží. Takže přeju good luck. Donuti jsou tak pohlceni cílem, že nevidí žádné překážky. Možná proto jsou tak zabugovaný. Bohužel v tomto vesmíru existuje ještě mnohem nebezpečnější věc. Je to dítě, který chce své donuty. Toto dítě je něco jako boss fight. Má raketu životů, ale přesto vás při střetu okamžitě zabije. Stejně jako donuti. Máte k tomu nějaký názor? Počkat, donuti si žádají hezčí prostředí. Oh my god, donuti mě pronásledují, dokud jim nepostavím hezký město. Naštěstí mám tajnou zbraň. Vypnul jsem hru a pak je všechny smazal. Ale to město jim stejně postavím. Furu je to actually good points to město. Vítejte v Donut City. Máme tu krásný popelnice. Třízení odpadu mi asi nic neříká. Krásný keře, stromy, budovy, a nebo třeba silnice a auta. A jelikož miluju fyzikální zákony, ohýbat k obrazu svému, tak jsem vytvořil geniální logistiku. Začíná to touto sick animací, která projede městem a skončí v pohledu ze zhora. Pokud budete pozorní, můžete si všimnout, že se zde auta chovají jaksi po svým. Ale hej, doslova se nacházíme na místě, kde jsou chodící donuty. Co byste čekali, Fero? A tady, co se stane po té animaci? No, to je právě vtipný. Jakmile skončí tato skvělá a úžasná animace, tak okamžitě bez jakéhokoliv potvrzení jdete do hry. Na nic se vás to nezeptá a prostě vás to spavne před všechny nepřátelé. Takže když o tom hráč neví, tak to má blbý. A zde přichází to, co uvidíte asi často. Dead screen. Vždycky, když zavřete, tak se spustí tenhle ten unikátní zvuk. Ne! Seš mrtvej. XD, můžeme kliknout na znova plus, anebo konec, jsem noob. Ano, a jelikož jste noob, tak vám to okamžitě schodí celou hru. Prostě se víc znáš, lmo. Když porazíte hlavního bose, tak jste vyhráli. A proto tě moje hra vyzve do ringu. Ano, byla tady kauze, kdy Czech Cloud zakázal dělat reakce na sebe samotného, Wartamerovi. Wartamer je Agraelův editor. Je to celkem zamotaný, ale v době, kdy je Clash of the Stars a internetový spory se řeší kde jinde než v ringu, tak se i tento spor aspoň na chvilku přesune do takového virtuálního
virtuálního ringu. Náš úhlavní nepřítel je Agraelus. Agraelus byl vycvičen přímo pro tento zápas. Je neohrožený a jde po Čekim. Checkout má na svoji obranu tuto krásnou boxerskou rukavici. Teď zbývalo postavit ten ring. Je to taková ideální velikost na 1v na fight. Ale jak jistě víte, tak uspořádání těch sportovních utkání stojí hromadu peněz. A jelikož zde jaksi chybí diváci, který by to všechno zaplatili na stupenkách, tak potřebujeme sponzora. No a jelikož je to stejný jako za covidu, je to taková distanční podívaná, kterou můžeš prožít jenom za monitorem, tak potřebujeme sponzora, kterým je žití za monitorem sympatický. Proto toto utkání sponzoruje Wartamer, samotný editor Agraela, který pravděpodobně monitorem doslova žije. Stejně jako já při vytváření této hry. Ne, ale fakt podívejte se na to, on kolik je schopný vydat videí za den. Proto jsem ho vhodně umístil za mříže. Ne vězení, ale klece. Bohužel náš sponzor neměl na rekonstrukci střechy, kterou na místní spoluobčané z Donocity ukradli. Střecha 404 not found. No a teď bojový systém v této hře. Jak už jste asi zvyklí, no nebude to zrovna jednoduchý. Funguje to tak, že musíte být v dostatečně krátké vzdálenosti od Vojty, abyste mu mohli dát damage. A má to ovšem dva háčky. Pokud se dostanete až moc blízko k Vojtovi, tak umíráte. Vojta po sobě přece nenechá jen tak šlapat. Tudíž musíte vychytat ideální vzdálenost tak, abyste mu mohli natlouct, ale zároveň vás úplně nesundal. Bohužel si myslím, že vám do začátku vůbec nepůjde upřímně, ale tak se prostě musí víc snažit, že jo? XD. Druhá věc, kterou jsem na hráče nastražil, je počet životů u Vojty. Vojta jich má 5500. Garantuju vám, že to na první pokus fakt nedáte. Ale Tejdy, však já to teď zapl a dohrál jsem to ještě předtím, než si dořekl tu větu. Je to strašně easy. Tak teď to garantuju. Další level bude asi Checkloudův nejoblíbenější, jelikož Checkloud měl takovou srandovní minikauzu s ostatníma streamerama. Když se odehrával Renault Twitch Cup, který spočíval v tom, že streameři proti sobě hráli závodní videohry o ceny, tak Checkloud rádoby údajně zakázal ostatním streamerům, aby do něj bourali. No, zkrátka jednoduše, taky jsem vytvořil závodní level, ve kterém střechu ani sponzora nepotřebujeme. Je to jednoduchá křižovatka, pod kterou je Checkyho logo. Přidáme start a finish, na který hodíme logo Medbongu. Jak říkám, sponzory nepotřebujeme. Jde o to, že Checkloud sedí v autě a má tak 50 metrů do cíle. Prakticky by tam nebyl schopný dojet jenom v případě, že by mu chyběl motor. A nebo za předpokladu, že kolem něho bude 18 aut, jejíž jediným cílem je do vás nabourat. Přidám k tomu ještě vyboostěnou fyziku a stane se toto. Ale Tejdy, co mám teď jako dělat? A to 4 nebo co jako? Pravda. Chtělo by to přidat restart levelu, takže od teďka vždy, když zmáčknete enter v jakýkoliv situaci, tak to můžete zkusit znova. Upřímně, tento level mám fakt hodně rád, protože mě vyloženě baví jenom zkoušet různý situace a sledovat, jak na to ta fyzika v této hře zareaguje. Nejlepší je tohleto auto. Je tak moc blízko, že v okamžiku, co zapnete hru, prakticky během vteřiny odlítnete. Je to sice super vtipný a strašně moc nečekaný, ale taky dost nepraktický. Proto jsem přidal před startem odpočet, abyste se stihli zorientovat. Když projedete cílovou lineou, tak se vrátíte tak trochu zpátky do minulosti. Zhruba před rokem jsem pro Checklouda vytvořil hru Check Jump. Vzal jsem první level z naší minulý hry a přidal ho sem. Pak jsem upravil pár věcí, ale jedno z nich je menší překvapení. Pohodil jsem grafiku, aby tato hra nevypadala tak děsně. Potom jsem lehonce upravil naší základnu, kde jsem přidal dva žaludy, protože dva žaludy jsou víc než jeden žalud. Ale než vám prozradím třetí změnu, musím vám ještě něco říct. Checkloud bohužel mou předchozí hru Check Jump nebyl schopný dohrát. Dohraj to, to se kamo nedá dohrát. On to statisticky dohrát nejde. Ale přesto se nespočtu lidem povedla statistická anomálie a hru v klidu dohráli. Hrál jsem. Já jsem to fakt dohrál, kámo. No dobře, nemoc v klidu teda, ale určitě to dohrát šlo. What the fuck? No, nezbývá nic jiného, než splnit jeho přání a vytvořit hru tak, aby byla statisticky nedohratelná. Proto když vyjdete do vítězných dveří na konci levelu, tak zemřete. Ne! Sorry, já jsem tady vývojář. Teď to chci udělat ještě nějaký pořádný menu. Takže jsem vytvořil logo naší hry Check Jump 2. Upřímně to logo je fakt skvělý. A přidal jsem levely, který můžete okamžitě bez jakýhokoliv odemykání hrát. Hru si můžeš přímo ty stáhnout dole v popisku pod videem na svůj počítač. Naprosto zdarma, bez mikrotransakcí nebo reklam. Dej mi prosím odběr.